Čau lidi, vítejte u nového videjka ze hry SpongeBob Krusty Kukáv. No a dneska si tady zahrajeme zase tuhle hru. Máme tady level 5. Už jsme na 5. Ok, main goal 110 vlastně těch coinů. A jelikož jsme si v minulé části koupili v tom obchodu ten grill, tak tady máme extra vlastně místo na vlastně grill, kde můžeme vlastně dělat ty palačinky, což je fakt jako super. A samozřejmě, jakože extra místo se vždycky hodí, že jo, takže to je cool, to jsem velmi rád, ok. Nicey, ok. Ty chceš čistý, ok. Ty chceš dvě kafe, nice. A ty chceš čistý, ty chceš kafe, nice. Myslím, že jsme done. Jsme hotoví? Wait. Yep. Level 4, complete. Nice. Oh, Perla nám tady něco říká. SpongeBobe, koukni se na Skill Crane. Můžeš tam najít různý outfity pro tvého SpongeBoba. Oh, tady máme SpongeBoba jako kuchaře, zdarma. What the, to je super. To je super, not gonna lie, to je super. A co jsme dostali? Nějakou SpongeBobovou čepku. Ok, aj tak se hodí, ale aj tak. This is where you will find your outfits. Ok, tady najdeme všechny ty outfity. Oh, ok. Tady je strašně moc věcí, kámo. To je strašně moc věcí. Nice, ale já bych si na toho, yep, yes, equipnem. Super. Super, to nám pomůže s těma skillama. A co tohle, ještě ten výkřičník. Tady můžeme něco, nějaký věci získat za ty peníze. Ale to bych se asi zatím s tím tady jakože nezabíral. Co ten Patrik tam dělal. Mě ta hra tak baví strašně moc, kámo. Ok. Tak jdeme asi do dalšího levelu. A dívejte, tady můžu equipnout různý jakože postavy a ti budou mít asi lepší skilly, ok. Tam můžu hrát i za Patrika Sandinu, ok. To je strašně cool. A my máme nějaký nový gem, nějaký fialový gem, to tady nebylo. Cool. Nice. To tady nebylo ten fialový gem, to jsme asi dostali teď nově. Ty chceš tohle, nice. Tak. Oh no, nestíhám. Okay. Hallway, tak. Dám to tady smažit a už to máme. Dobrý, kámo. To netrvalo nějak dlouho. A počkej, ještě tenhle chce kafe. Okay, good. A ještě jedno kafe. Nice. Máme to hotový. Nice. Jak se nesl? Cool. Ok. A další level. Ok. Dostali jsme smajlíky. Samozřejmě zase opět se vás zeptám, pokud někdo hrajete tady tuhle hru, napište mi dolů do komentářů třeba nějaký tipy, triky, jestli znáte, máte. Jo. Budu za to rád. Ok, zase si tady probluvíme ze Sepiakem, multi-tournament never end. Ne, dej si palačinku. Nope, have a pancake. I need to get, ok, zajímavý. Cool Sepiaku, velmi cool. Co mi tady Mr. Krabs nabízí, nějakou oferku. Zpět gemu, ne, nechci, niky. Jako teď zatím ani ne. Já bych se ještě podíval do toho obchodu, protože mám jako docela hodně coinů. Tady můžeme mít i borůvky a jahody. To je dobrý. Recommended. OK. Díky. Nice. A tam je i delivery time u každého. OK.
OK, tak jsme asi získali nějaký upgrade na to kafe. Jo, takže doporučená je tady Sandy na tento level, ale bohužel já nemám Sandy, jo, takže nemůžu si dát Sandy. OK, main goal, 5 lajků, musím dostat 5 lajků, dejte tady like na video. Tak jak řekl SpongeBob a let's see how many OK, dobrý. Tak, borůvka, díky. Ty chceš suchou, zajímavý. Ty chceš tohle, oh my gosh, já vůbec nestíhám. To je hlavně o těch reflexech, no. Kdybych to hrál třeba na PC, tak by to bylo jakože o něco lepší. Ale samozřejmě na PC to nehraju. Tak, oh well, musím tady cvakat. A ještě ty chceš tohle, nice. Hotova? Myslím si, že je hotovo. Nice. Tak to je good. Dobrý. Continue. Samozřejmě zase do menu. Předpokládám, že nám tam někdo zase něco řekne v tom menu. Nope. Nikdo nám tam nic neřekl. OK, tak mám asi odehrávat ty levely. Ať vlastně jsou lepší, no. Level up. My se můžeme vylevlit to SpongeBoba. Wait, what? Já bych si zahrál ještě poslední level pro tohle videjko. Mangol 140, OK. Good, nalíváme tady kafíčko, děláme palačinky. Ty chceš tohle, nice. Ještě bych potřeboval upgrade, aby se ty palačinky třeba dělají rychleji, protože strašně dlouho trvá, než se upečou a to je na tom špatný. Good, nice, give me, tak, kafe, pop, nice, oh, tohle už je challenge, kamo, já vůbec nevím, co mám klikat, ok, tohle už je jako real challenge, no, ale myslím, že už to máme, yep, už to máme hotový, což je good. Jako tahle hra, já si myslím, že fakt bude trvat dlouho, než vůbec se někam dostaneme. A počkej, co to je? Dostali jsme už tu truhličku. Wait, this fake jellyfishing contest should convince nějaký fake, jakože lovení medúz. Hej SpongeBobe, neviděl jsi letáky od toho lovení medúz? Palačinky už mu taky lezou krkem. A počkej, wait! Oho, naše první bednička. O, dostali jsme 100 coinů. Good, dobrý. Jako hodí se na ty upgrady, že jo? We need to spruce this place up. Back to the... OK, jdeme do shopu. OK, tutoriál nějaký. Tady si máme koupit tu menu, jakože menu. Prostě menu. OK, můžu to někam jakože dát? Oh, they really love me, haha. Oh, dostali jsme 3 gemy. OK, ale mám už to tam položený někde to menu? Achievement, proč je to červený dole? SpongeBob, hard level, to je nějaký těžký level. Víte co, dáme si poslední level a tohle je těžký level, takže musíme být rychle, musíme prostě mít těžký reflexy, takže rychle. Tak, co chceš ty? Kafe, wait what? OK, kafe. Oh no. Wait, já to nemám udělaný. Kámo, já to nemám udělaný. Ty chceš tohle, oh no, kámo. Já to nemám hotový, tohle je fakt nějaký těžký level. A tam nahoře vidím, že je to i na nějaký čas, takže budeme mít tady levely i na čas, OK. Vaš to. Kafe. Oh no, takže toto. Good.
Good, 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 good. Kamo, já mám úplně vycvičený reflexy z FNAFka. Good, to je všechno? Wow, tak to mohlo být ještě víc těžší. Kamo, rip. To bylo fakt jako easy. A dostaneme ještě truhlu? Ne. Say, why don't you close up early? Nemůže zavřít. Oh, what? Looks, vypadá to, že máme tady čerstvé sušenky od jeho babičky. Babička udělala nejlepší sušenky. Oh, what? What? Oh. Jsme dostali nějaký sušenky. Good? I guess. Tuhle hru bych taky hrál za kameru, protože to addicting. No a tohle by bylo všechno z tohoto videjka. Zatím se mějte a čau čau. Proč u toho stolu, kámo? On normálně jí v menu. To je dobrá hra. Čus.